Ve Strakově akademii právě začíná, tedy přepojujeme se právě tam. Dnes večer vláda vyhlásila nouzový stav a kolegové vám řeknou podrobnosti. Už 14 dní občané vidí různé diskuse, jestli nouzový stav je potřeba nebo není potřeba. A určitě všichni viděli, jak reaguje sněmovna. A my jsme vyhlásili ten nouzový stav 14. února na základě požadavku hejtmanů a my jsme o tom přesvědčeni, že ten nouzový stav potřebujeme hlavně proto, aby jsme ochránili životy našich spoluobčanů. Já bych se vrátil do minulého roku. 12.3.2020 jsme vyhlásili nouzový stav, kdy počet nakažených byl 22 a v nemocnici byli 3 lidi. A nikdo nezemřel. Dnes máme v nemocnicích 7100 lidí, téměř 1400 na jednotkách intenzivní péče a bohužel každý den umírají lidi a my musíme za každou cenu nouzový stav vyhlásit. Proč to fungovalo minulý rok? Protože jsme všichni viděli ty záběry z Bergama, z Itálie a všichni jsme se báli. A my jsme tehdy velice rychle reagovali. A všichni téměř to dodržovali. A navzájem občané toto nedodržoval. Upozorňovali, aby ty, kteří to nedodržovali, to dodržovali. A my bychom si velice přáli, aby ty 3 týdny toho nouzového stavu jsme se vrátili nazpátek, rok nazpátek. A zkusili znovu se chovat stejně. Já chápu, že je to obrovská zátěž pro nás všechny a nám to nedělá radost. Ale pokud to neuděláme, tak celý svět uvidí Bergamo v Čechách. Protože náš zdravotnický systém zkrátka to nebude schopen ustát. Proto vás prosím a žádám a chápu, že naše vláda v minulosti nadělala plno chyb a jsme si toho vědomi, ale zkrátka bychom chtěli, abyste ještě jednou nám dali šanci, aby jsme společně se snažili v rámci tohoto nouzového stavu ty 3 týdny vydržet a zastavit ten vir a vrátit se postupně do normálu. My děláme maximum pro to, aby jsme očkovali. Všude na světě scháníme vakcíny, scháníme léky. A můžu říct za všechny kolegy ve vládě, že od minulého roku, od února, neustále pracujeme na tom, aby jsme ochránili životy našich spoluobčanů. A i když ne všechno jsme zvládli, ale vždycky jsme to dělali s plným nasazením a v dobré víře. A já myslím, že za všechny můžu říct, že máme svědomí čisté. Proto bych chtěl požádat znovu, abyste pochopili tu situaci. Já chápu, že je to těžké pro nás všechny, ale je to strašně důležité. A já doufám, že ty opatření, které vláda schválila, budete dodržovat a společně to zvládneme, protože samozřejmě to hlavní je to očkování a těch vakcín bude stále víc a my očkujeme, jsme v tom společně s hejtmany a jsem přesvědčen, že to skutečně zvládneme, takže já vám za to děkuji. Děkuji. První místopředseda a ministr vnitra pan Jan Hamáček. Děkuji, dámy a pánové, hezký večer. My vám tady postupně představíme sadu opatření, která dohromady mají jediný cíl: otočit tu stoupající křivku nově nakažených a otočit tu stoupající křivku hospitalizovaných na jednotkách intenzivní péče dříve, než bude pozdě. Pan premiér tady jasně řekl, co nám hrozí. My jsme se v poslední době snažili
přesvědčovat veřejnost, přesvědčovat naše kolegy z opozice, že ten čas se krátí a že zcela jasně vidíme tu katastrofu, do které by naše země mohla spadnout, pokud by se ten trend neobrátil. Současně nikdo na světě nemá žádné jiné řešení, které je schopno obrátit tu křivku, než to, které tady dnes představujeme. Je to lepší než na podzim, protože kromě těch restriktivních opatření máme ještě vakcinaci. Vakcinace je to řešení, které všichni očekáváme a všichni pracujeme na tom, abychom proočkovali co nejvíce našich spoluobčanů, ale všichni sledujete ty potíže a pokud na to koukáte objektivně, tak musíte říci, že za drtivou většinu těch komplikací prostě vláda České republiky nemůže. Jsou to propady v dodávkách od zahraničních dodavatelů a s tím bohužel můžeme dělat jenom to, že budeme trpělivě vyjednávat, ale my se snažíme všechny ty vakcíny, které tady jsou, tak rozvést na očkovací centra a proočkovat. A vakcinace je samozřejmě řešení, ale to řešení je ještě relativně vzdálené. A my si mezi tím prostě nemůžeme dovolit, aby nám tady skolabovaly nemocnice. Já vím a znám ten průzkum WHO, kdy půlka našich občanů říká, že i když mají příznaky, tak si z toho nic nedělají a asi 80% říká, že má obrovskou důvěru v české zdravotnictví a je to dobře. Je dobře, že máme všichni důvěru v naše zdravotníky, kteří odvádějí skvělou práci, ale zdravotnictví, které je přetížené a které skolabuje, se už o všechny nepostará. A to prostě nechceme a přece to ani nemůžeme udělat těm lidem, kteří strávili poslední měsíce na přesčasech a s maximálním nasazením a teď, když už vlastně jsme v té cílové rovince, máme vakcínu, snažíme se vakcinovat, tak přece nedopustíme, aby se nám stalo to, že nám to zdravotnictví skolabuje a nebudeme se schopni postarat nejen o covidové pacienty, ale o lidi po autohaváriích nebo po infarktech. To prostě dopustit nesmíme a proto přicházíme s touto sadou opatření, která je tvrdá, která je cílená a která je časově omezená. Já vám představím to jedno, které bude asi nejvíce diskutované, a to je omezení pohybu. Ze všech analýz vychází, že pokud chceme snížit mezilidské kontakty, tak prostě musíme snížit mobilitu, musíme snížit pohyb obyvatel. A po dlouhé debatě jsme se rozhodli, že to omezení nastavíme tak, že zakážeme lidem opouštět území okresu. To znamená, budeme přesvědčovat naše občany, aby zůstali na území svého okresu ty 3 týdny a pokud možno jej neopouštěli. Jsou tam samozřejmě dané výjimky, cesta do práce, péče o blízkou osobu, cesta na úřad, za lékařem a tak dále. Kompletní seznam výjimek vám číst nebudu, je to na webu Ministerstva vnitra a bude to součástí toho vládního usnesení. Ale tou klíčovou prosbou naše občany je, aby, pokud to jenom trošku jde, ty následující 3 týdny zůstali doma. Pokud už musí ten domov opustit a jet mimo okres, tak budeme vyžadovat zdůvodnění té cesty. Zase je to popsáno v tom usnesení. V případě cest do zaměstnání nějaké potvrzení zaměstnavatele nebo jinou formou u OSVČ nějaké potvrzení o zakázce nebo kontakt na osobu, která si ji objednala, aby se to policie mohla ověřit. V těch dalších výjimkách jsme šli tou takzvanou francouzskou cestou a požadujeme od občanů čestné prohlášení, které oni se píšou velmi jednoduše, buď na formuláři, který bude k dispozici na internetu, nebo na papír rukou. Se píšou, s jakým účelem ten okres opouští, kam jedou a v kolik hodin ten papír byl podepsán. A policie potom při namátkové kontrole zkontroluje, zda opravdu ten člověk je na cestě tam, kam na to čestné prohlášení napsal. Znovu říkám, cílem není někoho šikanovat, či cílem není někoho trápit policejními kontrolami. Policie bude vidět masivně. Za účelem posílení policie nasadíme i do 5 000 vojáků a určitě se budeme snažit, aby lidé i z zvýšené přítomnosti policie si uvědomili, jak závažný ten problém je, ale nechceme samozřejmě nikoho šikanovat a
nějak zbytečně lidi trápit. Prostě my věříme a důvěřujeme našim občanům a věříme, že drtivá většina z nich si to uvědomí a bude spolupracovat a ta nařízení bude dodržovat. Co se týká pohybu v rámci okresu, tak samozřejmě je možné si zajít na nákup, je možné si vyřídit ty samé věci, o kterých jsem hovořil i v rámci okresu. Pokud někdo chce sportovat nebo užívat volného času, tak tam je to omezeno pouze na území obce. Vím, že tady byla debata velká přes oběd a přes odpoledne kilometr, 500 metrů a tak dále. Dohodli jsme, že to necháme na území obce a to je vše. Takže ta vlastní prosba je, zůstaňte doma, nakonec se to svítí i za námi, zůstaňte doma, pomožme našim zdravotníkům, zachraňme životy a my věříme, že tato opatření zaberou. Já bych chtěl předem poděkovat všem těm, kteří to dodržovat budou a jsme přesvědčeni, že to je cesta, jak tu epidemii společně zvládnout a jak jsem řekl, věřím, že už je to cílová rovinka a pak už přijde vakcinace a s prvními pamprsky léta si všichni oddechneme a ten svět bude veselější. Děkuji. Děkuji. Ministr zdravotnictví, pan Jan Blatný. Vážené dámy, vážení pánové, podtrhnu to, co řekli oba dva předřečníci. Situace v nemocnicích a ta je odrazem situace v celé společnosti, je velmi závažná. V současné době se dostáváme k rizikovým hodnotám hospitalizací na jednotkách intenzivní péče a i ve chvíli, kdy začnou fungovat plně ta opatření, o kterých dnes mluvíme, já všechny prosím, stejně jako ostatní kolegové, a opravdu zde prosím, abychom je dodržovali, tak i když všechna tato opatření budou fungovat, tak během příštího týdne se dá i tak předpokládat, že se budeme dostávat až k hodnotám kolem 20 000 nově diagnostikovaných osob. Příjmy do nemocnic ještě nějakou dobu budou stoupat k hodnotám kolem 700 za den. A jedině, když se společně všichni spojíme a začneme ta opatření dodržovat, tak se mohou ta čísla začít opět měnit k lepšímu. V současné době byla schválena řada těch krizových opatření, která vlastně jenom prodlužují to, co bylo zavedeno doposud v souvislosti s prodloužením nouzového stavu, ale došlo také k řadě změn. Co se týče nošení ochranných prostředků dýchacích cest, tak od 1. března bude nově platit, že v zastavěném území obce bude povinně všude venku potřeba minimálně zdravotnickou obličejovou masku, či chcete-li chirurgickou roušku. To znamená, když půjdete kamkoliv v zastavěné oblasti, bez ohledu na to, jak jste daleko od někoho jiného, tak bude potřeba nosit ochranu dýchacích cest. Na veřejně přístupných místech mimo zastavěné obce tato povinnost bude platit pouze, pokud tam budou alespoň 2 osoby na vzdálenost menší než 2 metrů. Jinými slovy, když půjdete do lesa, budete tam sami nebo jenom se svými příbuznými, tak to nebude potřeba nosit. Končí také ke stejnému datu možnost v prodejnách, provozovnách a MHD a dalších dopravách veřejných používat na místo respirátoru 2 roušky. Bude povinný v těchto vyjmenovaných místech respirátor, jak jsme už avizovali. Bude tedy nutné mít nasazený respirátor třídní jméne FFP2 nebo obdobně účinný ochranný prostředek. Týká se to osob starších 15 let, protože pro malé děti respirátory nejsou. Z tohoto nařízení dále platí stanovené výjimky, ale mění se výjimka pro zaměstnance. Takže na konkrétním pracovišti musí být dotyčný sám, aby mohl ochranu dýchacích cest sundat. Jinak během pracovního procesu až na výjimky, které jsou dané třeba charakteristikou toho provozu nebo dané práce, bude potřeba mít ochranu dýchacích cest.
Od 1. března také nařizujeme zaměstnavatelům, aby vybavili zaměstnance adekvátními ochrannými pomůckami. Takže když budete třeba pracovat jako prodavač v obchodě, musí vám zaměstnavatel poskytnout respirátor. Když budete jako úředník, musí vám zaměstnavatel poskytnout roušku. Co se týče škol a školských zařízení, tak jak jsme avizovali, tak bohužel budou zavřeny všechny školy, mateřské školky i takzvané dětské skupiny. Výjimkou budou základní školy, školky a dětské skupiny při zdravotnických zařízeních a pro osoby, které pracují v integrovaném záchranném systému anebo jinak zajišťují tu potřebnou infrastrukturu, kterou teď nezbytně potřebujeme. Zase, když to přeložím do běžné řeči, tak třeba pro sestřičky budou i ty dětské skupiny, i školky, i školy pro děti do 10 let zajištěny. Všichni ostatní, děti všech ostatních rodičů, ale do škol, školek a dětských skupin nyní bohužel nebudou moci chodit. Myslím si, že kromě tady těchto restriktivních opatření, která opravdu, jakkoliv je mi to líto, jsou nyní nutná, abychom byli schopni společně tu situaci zvládnout, tak samozřejmě dále pracujeme na zajištění kapacit našich zdravotních systémů tak, aby i přes ten předpokládaný nárůst, který ale nesmí být nadlimitní, a to je ten důvod, proč se ta opatření nyní realizují, se snažíme alespoň tam, kde je to ještě možné, navýšit kapacity nemocnic, maximalizovat využití personálu a zajistit náhradní personál tam, kde to bude možné. Také jsme aktivovali možnost zahraniční pomoci, o čemž jsem už informoval v případě, že to bude potřeba, abychom po ní mohli sáhnout a jak bylo už několikrát řečeno, budeme nadále očkovat. A dobrou zprávou je, že v těch budoucích měsících budou dodávky vakcín postupně dále stoupat. Děkuji vám. Děkuji, pan vicepremiér Havlíček. Dobrý den. Dovolte, abych vás seznámil s některými opatřeními v rámci maloobchodu a služeb. Předtím je ale ještě třeba říct, že se restrikce netýkají firem v oblasti průmyslu nebo podniků, které nemají vlastní maloobchodní provozovnu. Na druhou stranu je třeba říct, že tyto firmy nebo tento typ společností, firem, podniků, ale i živnostníků zapojujeme, a to od pondělí, do jednoho z největších projektů v rámci naší pandemie, a to je plošné testování zaměstnanců. Už včera po vládě na tiskové konferenci jsem představil to, že od pondělí najíždíme na dobrovolné bázi kompenzaci a proplácení testů pro zaměstnance, a to na úrovni 4 testy pro zaměstnance za měsíc. Jsou to takzvané samotesty. Během několika dní předpokládáme, že postupně přejdeme na systém, kdy tyto testy budou povinné. Povinné budou v momentě, kdy zde bude dostatek těchto testů a kdy budeme mít jistotu toho, že to můžeme i na té právní úrovni firmám dát jakožto povinnost. Velmi intenzivně na tom pracujeme, vznikl na to speciální tým, vznikají hotlinky, v průběhu víkendu už budou fungovat, budou dělat poradenství pro firmy a budou jim ukazovat model, jakým způsobem je nejlepší a ideální samotesty nakupovat, jakým způsobem je aplikovat, jakým způsobem je vykazovat a budou jakýmsi průvodcem s cílem získat zde řádově 10 000 testovacích míst. Je to opravdu velká akce a v podstatě začala včerejškem. Jsme jednou z prvních zemí, která toto bude aplikovat. Nicméně současně jsme museli v rámci opatření a důvodů, která zde zazněly, udělat určité další omezení pro maloobchod a pro služby. Jinými slovy, maloobchod a služby jsou zavřeny s výjimkou teď následujících provozoven, které sdělím. Je třeba říci, že jsme zredukovali ty výjimky oproti stavu minulému přibližně na polovinu. Velmi intenzivně jsme diskutovali každou oblast, jsme připraveni každou zdůvodnit, aby jsme i reflektovali ústavní soud, a vše bude dostatečně jasně a důkladně vysvětleno i písemnou formou. V tuto chvíli tedy bez vysvětlení vám přečtu výjimky z maloobchodu a ze služeb. To znamená, budou moci být otevřeny prodejny potravin, pohonných hmot a podobného, paliv,
prodejen hygienického zboží, kosmetiky, drogerie, lékárny a výdejny zdravotnických prostředků, krmiva a potřeby pro zvířata, stejně tak jako prodejny brýlí, kontaktních čoček a podobně. Stejně tak jako malé prodejny novin, časopisů, případně tabáku. Provozovny poskytovatelů odtahu a odstraňování závod na pozemních komunikacích, provozovny umožňující vyzvednutí zboží a zásilek, které se zakoupí distančním způsobem, stejně tak osiva, sadby, zahrádkářské potřeby s ohledem na sezónu, pokladny, jízdenek a jejich prodej, květinářství, provozovny servisu a výpočetní telekomunikační techniky z důvodu, kdyby se porouchal mobilní telefon nebo třeba dětem počítač, provozovny pohřební služby, myčky automobilů, nicméně bez obsluhy, prodejny domácích potřeb, provozovny sběru surovin a kompostáren, provozovny, respektive vozidla taxislužby, stejně tak jako individuální smluvní přeprava osob a provozovny, v nichž jsou realizována psychodiagnostická vyšetření, která jsou nedílnou součástí různých výběrových řízení a tak dále. Vše ostatní zůstává v režimu, který už platil. Jenom uvedu příklad. Hodně zmiňované restaurace fungují ve stejném režimu, to znamená s výdejními okénky, na tom se nemění nic. Stejně tak všechny ostatní akce kulturní a podobné. Je třeba říct, že ty provozovny, které nemají tuto výjimku, automaticky okamžitě spadají do režimu kompenzací a jenom zopakuji a současně i řeknu, co nás čeká v příštím týdnu. Kompenzace budou v tom stavu budoucím, ale už je to bráno od února v režimu zjednodušeném, tak jak jsme připravovali postupně se svazy, asociacemi a tak dále. A zredukovali jsme je na několik základních pilířů, představím ty 4 hlavní. Jedná se o program antivirus, čili kompenzace mezd v plné své šíři. Jedná se o program kompenzačního bonusu, který se zvýšil na dvojnásobek, jenom to zopakuji, není to 15 000 za měsíc pro živnostníka, ale 30 000, přičemž je nutné, aby tam měl propad příjmu 50%. Třetí program je rozšířený, velmi úspěšný program, založený na kompenzaci takzvaně na zaměstnance. Doposud to byly 400 korun, nově to bude 500 korun na zaměstnance s tím, že tam opět bude podmínka z největší pravděpodobností 50% propadu tržeb, to ještě dotahujeme s asociacemi a svazy, bude se o tom rozhodovat v příštím týdnu. S tím, že tento program, a to je důležité říci, bude rozšířený, čili nebude jenom na uzavřené provozovny, bude na všechny typy provozoven, ať se jedná o maloobchod, ať se jedná o služby, ať se jedná o dodavatele, ať se jedná o průmyslově výrobce, u kohokoliv, u koho dojde k fatálnímu propadu tržeb a ještě dodiskutujeme přesnou částku, tak bude mít nárok 500 korun na zaměstnance, pochopitelně pro toho provozovatele, majitele, mimo toho, že bude čerpat antivirus. No a ten 4. program je alternativní k tomuto. Diskutujeme v tuto chvíli s hospodářskou komorou zejména, protože svazy, asociace a komory si vyžádali alternativu k tomu programu na hlavu. Dotahujeme ten program, bude na nákladovém, nebo chceme-li na principu ztráty, která se bude kompenzovat a musím říct, že si velmi cením těch jednání v těch posledních dnech, zejména s hospodářskou komorou, a myslím si, že spějeme k tomu, že ten program bude dobře připraven. V zásadě můžeme říct, poté, co samozřejmě ještě dojedou všechny ty stávající programy, které jsou specializované, ať už je to program na veletrhy nebo program na ski areály a podobně, že budeme mít opravdu velmi dobrou, řekněme, plošně postavenou podporu, kde by mělo být naprosté minimum firm, které tam propadnou. Je třeba říct, že tyto kompenzace v současné době činí tak, jak budou nově, nechci říct modelovány, ale spíše budou prodlužovány, částku téměř 1 miliardy korun denně. Bereme-li tady pracovní den, přibližně 20 miliard korun měsíčně. Za mě je to vše, děkuji. Děkuji. Česká televize, prosím. Izabela Němčevá, Česká televize. Chci se zeptat, chápu to odůvodnění, že chcete snížit mobilitu lidí, ale očekávala bych, že tedy po roce, kdy tady je koronavirus, takže to bude něčím podloženo. Z jakých dat tedy vycházíte, jak například ovlivňuje i šíření epidemie cesty lidí na chaty, na chalupy? Chci se ještě tak těm obchodům, obchody s dětskou obuví a oblečením budou tedy nově zavřené.
A možná tedy na pana ministra zdravotnictví, zdali byste mohl říct, jaký je tedy ten kýžený efekt, co toto zpřísněné opatření má přinést? Existují data, která jsou vždy zpětná na to, že je velmi dobrá korelace mezi zvýšenou mobilitou a rostoucím reprodukčním číslem. Tato data jsou i na České republice, jsou konec konců ukazována i v prezentacích, které jsou k dispozici na webu Ministerstva zdravotnictví. To, co je cílem teď primárně té 3týdenní uzávěry, protože se bavíme o době 3 týdnů, na kterou jsou tato opatření plánována, tak je obrátit tu křivku směrem dolů. To je ten ultimativní cíl. Nejedná se nyní o absolutní počet, ale jestliže bychom vycházeli z modelů, které máme, tak by na konci těch 3 týdnů by mohla být čísla podobná, jako jsou nyní, ale na sestupné křivce. Mezitím dojde k píku, o kterém jsem mluvil a na který je potřeba se připravit, ale ultimativním požadavkem je obrátit trend růstu v pokles. Pokud se týká konkrétních dat, teď asi bychom zabíhali příliš do detailů, ale jedním z důvodů, který byl často diskutován, je uzavírání škol a mateřských škol, kde jednoznačně stejně jako nad daty anglickými nebo britskými je vidět, že při stavu, kdy v České republice převažuje v současné době britská mutace, došlo k výraznému nárůstu počtu pozitivních dětí, i když jsou tyto děti často bez příznaků, jsou to i malé děti, děti ve školách, i děti v mateřských školách, tak jsou to děti, které mohou bohužel dále přenášet tuto nemoc na své další příbuzné, včetně seniorů. Takže toto je jeden z těch důvodů třeba u mateřských škol a základních škol. A tak, jak bylo zmíněno, jak nám i ukládají různé té judikatury, tak ta opatření, tak jak budou vydána, budou mít všechna svá zdůvodnění. Tak další dotaz. Prosím ještě ty obchody pro děti. Ano, potvrzuji, že tak, jak jsem říkal, se to zredukovalo přibližně na polovinu, tak obchody s dětským textilem a s dětskou obuví jsme pro ty následující 3 týdny vyřadili. Bylo to do značné míry trochu sporné. Popravdě řečeno, nebylo to už od nás i přibližně před tím měsícem úplně systémové opatření. Byly zavřeny všechny oděvy, byly zavřeny všechny obuvy s tím, že byl skutečně tlak rodičů na to, aby děti měly možnost si koupit boty, které jim rostly nohy, stejně tak zimní bundy a podobně. V tuto chvíli my říkáme, že to je pouze na 3 týdny, věříme, že v té době si to všichni nakoupili a chtěli jsme to zase udělat trošku férovější, protože je pravdou, že nebylo úplně normální to, že v obuvi se prodávaly prostě boty malé a když někdo potřeboval botu větší, tak ji měl za páskou, takže chtěli jsme to udělat prostě v tuhletu chvíli férovější a po těch 3 týdnech věříme, že se to potom začne postupně uvolňovat. Televize Nova. Háty Susmanová, televize Nova, dobrý večer. Já bych se chtěla zeptat pana ministra zdravotnictví na ty výjimky v práci, kdy není potřeba mít nasazený respirátor nebo chirurgickou roušku. Je jasné, je to v případě, když je zaměstnanec sám, mluvil stále o nějakých dalších výjimkách, tak jestli byste je mohl nastínit. A potom mě napadá k očkování učitelů, které má od zítra startovat registrace, jestli v případě, kdy uzavíráme i školy a mateřské školky, by tedy nebylo, řekněme, logisticky lepší očkovat spíše starší občany, rizikové skupiny a ty učitele odsunout na dobu, kdy nebudou pracovat v podstatě na home officeu. Děkuju. Ty výjimky jsou dány zejména těmi provozy. Například, když budete pracovat v provozu, kde je extrémně zvýšená teplota a podobně, to je dáno zejména těmi technologickými procesy, kde to neumožňuje z nějakého důvodu tuto ochranu mít. Plus tam, kde jste sama, jak jste správně řekla. A učitelé, bylo to i diskutováno i na epidemiologické skupině, i na klinické skupině, konec konců s týmem, který řídí vakcinaci. Ale ve chvíli, kdy stále trvá to, že první, co by se mělo začít výhledově měnit, až k tomu bude situace možná, jsou návraty dětí do škol, tak je to právě zhruba ten nějaký měsíc, o kterém teď uvažujeme, nebo několik týdnů, o kterých jsme mluvili, 3 týdny toho zpřísněného uzavření, který chceme využít na očkování učitelů, tak aby až se budou děti vracet, aby se právě vraceli do škol, kde budou učitelé očkovaní a ochránění. Takže na tomto jsme nic nechtěli měnit. Televize Prima.
Dobrý den, Jelínková, CNN Prima News. Já možná ani nebudu mít tak otázku, jako možná, bude to tady směřovat na pana vicepremiéra Jana Havlíčka. Pana Hamáčka. Omlouvám se, opravdu velice. My jsme tady totiž jako novináři dostali papíry, kde je čestné prohlášení, potvrzení pro zaměstnavatele na cesty do místa výkonu. Potom je tady vysvětlení právě toho cestování v těch okresech, co vy jste říkal, což je podle mě takové asi nejvíce vyvolávající otázky mezi lidmi. Jsou tam přesně otázky, mohu si jít zaběhat, mohu přejíždět mezi jednotlivými městskými částmi. Jak to mám dělat, když moje přítelkyně žije někde jinde než já? Pojďte nám tedy prosím zopakovat, kde tyto formuláře budou moct lidé stáhnout, kde je najdou a kde budou k dispozici právě tyto všechny vysvětlené otázky, které si myslím, že si teď klade jako miliony lidí ve svých domácnostech. Děkuju. Já děkuji za tu otázku. Jak jste řekla, my jsme vám rozdali otázky a odpovědi, kdy jsme se snažili odhadnout ty nejčastější. Toto společně se vzory těch formulářů, ale předesílám, jsou to pouze vzory u toho čestného prohlášení. Není nutné, aby se to každý tisknul. Chápu, že ne všichni mají přístup k tiskárně, takže stačí to čestné prohlášení v případě cestování mimo okres napsat rukou. To není nutné mít na tomto formuláři, tento slouží jako vzor. A to všechno naleznete minimálně na webu Ministerstva vnitra. Já jsem přesvědčen, že to přivezme celá řada zpravodajských serverů, dalších úřadů státní správy, ale ten zdrojový web je www.mvcr.cz a tam budeme ty věci, tam budou zveřejněny od zítra. A současně samozřejmě, pokud zjistíme, nebo určitě zjistíme, že těch otázek je víc, tak jak se nás budou lidé ptát a my jim budeme odpovídat, tak se pokusíme doplnit i tu sekci Q&A. Samozřejmě ona nemůže být nikdy vyčerpávající a postupně tam ty věci budeme doplňovat. A samozřejmě, možná bych to neměl říkat, ale já to řeknu, zpočátku se bude policie snažit těm lidem samozřejmě pomoci. To není o tom, že první, co bude, že vytasí blokové lístky, ale určitě se policie lidem pomůže. Pokud nebudou mít ty formuláře, tak se pokusíme i do policejních aut nějaké dát. Takže naším cílem opravdu je to lidem nestěžovat nějakými naschvály, ale v té první fázi pomoci a v uvozovkách na oplátku čekáme, že to lidé opravdu vezmou vážně a že nám všem pomůžou, nebo všem společně pomůžou dosáhnout toho cíle, který jsme tady představili, to znamená zlomit tu křivku. Děkuji. Další dotaz, Český rozhlas. Dobrý den, Jana Magdoňová, Český rozhlas. Já jsem pochopila, že policie a armáda budou kontrolovat hlavně ten pohyb lidí. Bude se nějak víc kontrolovat dodržování opatření v průmyslových podnicích, když tedy ten zůstane nějak neomezený výrazně? Pak bych se chtěla zeptat, jestli budete nařizovat nestátním zdravotnickým zařízením, aby taky přijímali covidové pacienty. A pak poslední věc, sněmovnou dnes neprošla takzvaná izolačka, tedy nějaký příspěvek pro lidi v karanténě a izolaci, tak co se bude s tím dít teď? Děkuji. Tak jestli můžu, co se týká toho průmyslu, ono těch opatření na ten průmysl není úplně nejméně. Je pravda, že průmysl zůstává otevřen a my jsme přesvědčeni, že to je správně, a to čistě nejenom z toho ekonomického důvodu. Myslím, že je zřejmé, že jsme vysoce exportně orientovanou ekonomikou a pokud bychom vypli průmysl třeba na měsíc, tak ten nelze prostě za měsíc jenom otočením klíčku opětovně zapnout, dokonce to nelze ani jednoduše vykompenzovat, protože má nasmlouvané dlouhodobé kontrakty v zahraničí, o které by okamžitě ten průmysl přišel. Okamžitě bychom byli vystřídáni dodavateli z východní Evropy, z Asie, z Číny, ale i třeba ze západních zemí a v podstatě byl by to totální kolaps, který by hrozil zásadním nárůstem míry nezaměstnanosti a de facto by to ohrozilo, ale opravdu fatálním způsobem celou naší ekonomiku. Ten druhý důvod je ale ten pandemický, protože my chceme z toho průmyslu vytvořit skutečně 10 000 testovacích míst. A už jsem zde zmiňoval to, že pojedeme v těch prvních dnech na dobrovolné bázi v momentě, kdy uvidíme, že máme logistiku pod kontrolou ve smyslu, že je tady dostatek dodavatelů, které dnes a denně
Ministerstvo zdravotnictví certifikuje, že zde máme zabezpečeno řádově 25 milionů testů. V tu chvíli budeme vidět, že jsou schopny ty firmy si to bez problému opatřit, ať už větší, střední nebo menší firmy, tak poté pojedeme na ten povinný režim. A v tu chvíli vlastně v těch podnicích vzniká jasný systém. A to systém toho, že musí testovat svoje zaměstnance, my jim k tomu dáme veškerou podporu, včetně kompenzací, ale současně to znamená, že pro tu firmu to znamená i, řekněme, určitou povinnost ve smyslu toho, pokud si neodizoluje dostatečně jasně pozitivně testované zaměstnance, tak s tím budou mít poměrně velký problém, protože ten majitel nemůže pozitivní test prostě pouze přejít, musí dohlídnout na to, že ten testovaný bude nahlášen svému obvodnímu lékaři a ten následně ho pošle na PCR test. To znamená, to je poměrně zásadní změna v těch firmách a je úplně jedno, jestli je to průmyslová firma nebo kancelářská firma. A jenom tu povinnost teda vidíte, kdyby mohla být? Ta povinnost bude přesně v momentě, kdy budeme vědět, že je zde dostatek testů. Je to úplně nová věc. Jsme jednou z prvních zemí v Evropě, která zavádí tento plošný systém a v tuto chvíli se dováží do Evropy skutečně 100 miliony testů. My máme už ty firmy kontaktované všechny, budeme zveřejňovat samozřejmě jejich kontaktní čísla, budeme zveřejňovat jejich odpovědné osoby, aby se na ně mohly firmy obracet. Celý víkend budeme pracovat na logistickém systému, máme na to definovaný speciální tým. A podle mého odhadu by to mohlo být v řádu jednotek dnů nebo málo týdnů. Připustme, že by to mohlo být někdy třeba za 14 dní, ale musíme mít tu jistotu toho, že zde těch testů bude dostatek. A ještě nezapomeňme na jednu věc. Průmysl a podniky dostali povinně to, že jejich zaměstnanci musí nosit roušky, což taky doposud nebylo. Tak ještě tak Česká televize. Omlouvám se, ještě jeden dotaz, pokud mohu, na pana premiéra. Vy jste tady říkal, že musíte znovu získat důvěru lidí, že se zkrátka staly nějaké chyby. A mě zajímá, protože René Levinský, ředitel Centra modelování biologických procesů, říkal, že oni upozorňovali od ledna na to, že ta opatření nebudou stačit na britskou mutaci. Podobně mluví i ostatní strany ve sněmovně, že zkrátka vláda neposlouchá jejich návrhy, nějaké jejich připomínky. Můžeme tedy očekávat, že v takto krizové situaci bude vláda dále více spolupracovat jak s odborníky, tak i s ostatními stranami, protože jste sám řekl, že ta situace je pekelná. Tak bohužel opozice se tváří, že chce spolupracovat, ale když má podpořit ty naše aktivity, tak to nedělá. A ty jejich návrhy, ano, já jsem i jednal s panem Bartošem, s panem Rakušanem a v podstatě my jsme se domluvili na tom pandemickém zákoně, ale teďka z nepochopitelných důvodů nás nepodpořili u nouzového stavu. Takže my samozřejmě, ty návrhy musí být konkrétní. I ta výzva, teďka ty 40, nevím, jak se to jmenuje, tak tam, my nevím, to musí být velice konkrétní. A když se ptáme na jednání s opozicí, co teda navrhujete? Jak uzavřít tohle uvolnit, tak nikdy žádná odpověď není. Takže teoreticky něco navrhovat a stále něco kritizovat, to je samozřejmě jiná věc, než dělat ty rozhodnutí. A já si pamatuju, že jak tady opozice křičela, první vlna, rozvolňujte. Ano, Karlův most, oslava, červen, družte roušky. Proč koncem srpna a tak dále, tak já nechci se k tomu vracet. Proč jsme mi rozvolnili 3.12.? No, protože opozice křičela, otevřte obchody, otevřte obchody. A byla to chyba. Takže ty jejich návrhy, já neznám konkrétní návrh, který jsme měli udělat. Oni vždycky něco kritizují. Ano, teď nastalo nějaké zblížení, ale hlavně s hejtmany, protože s nimi společně očkujeme. A hejtmani dospěli názoru a vyzvali nás. Hejtmani nás vyzvali, aby se vyhlásili nouzový stav. Oni nás vyzvali. Takže, nebo můžeme se podívat na Senát. Proč Senát nám vrátil izolačku? Proč? Proč Senát zamítl možnost pokutovat například majitele Vyšehradu nebo Šeberáku? 10 000 korun. Všichni se smějou. 10 000 korun tam vydělá za pár hodin. A jakou má kompetence? My nemůžeme dát pokutu, protože se mi zdalo, že 1 000 000 korun je vysoká pokuta. Pro majitele Vyšehradu například, nebo pro toho Američana, který tady dělal ty tajné party.
a tak dále. Takže ani Senát, ani opozice nám moc nepomáhá a jenom se tváří, mají velké deklarace a vždy po jednání jsou velké vzkazy na Twitteru, ale v realitě to tak nevypadá, takže my budeme rádi spolupracovat, když to bude konkrétní a když to nebude o tom, aby někdo si tam dal nějaký tweet a vlastně jenom poukázal na to, jak jsme neschopní. Tak se je potřeba podívat i do celého světa, jak to funguje. Ano? A v těch vlnách, jak to bylo. A samozřejmě já neznám žádný, ani tady je tolik různých epidemiologů, kteří mají různé návrhy. Například profesor Beran, profesor Primula. Seděli 6 let v jedné kanceláři. Seděli u mě v úřadě. Každý jiný názor. Každý jiný. Takže debata o lockdownu. Co je to lockdown? Kdo to definuje? Já jsem o tom mluvil s izraelským premiérem. Lockdown the people. To byl ten lockdown. Izrael nikdy nezavřel průmysl. Nikdo na světě nezavřel průmysl, takže o tom můžeme vést debaty, ale já neznám konkrétní návrh opozice a my jsme vyslyšeli některé ty věci. Takže ta izolačka nás mrzí, my to znovu dáme na vládu, paní Maláčová to dá v pondělí a budeme se snažit samozřejmě to rychle realizovat, aby lidi se nebáli hlásit kontakty a nebáli jít do izolace, že přijdou peníze. Pane premiére, jenom omlouvám se, musím vás poupravit, ale poslanci dnes vysvětlili, proč nepodpořili prodloužení nouzového stavu, aby byl vyhlášen podle ústavnosti. A co se týče izolačky, tak tam chyběl jeden hlas a zdrželi se 3 poslanci za hnutí ANO. Není to tak, paní redaktorko. Poslanci opozice nám neschválili nouzový stav, ano, a my následně jsme byli vyzváni hejtmany za stejné opoziční strany, aby jsme ho vyhlásili. To jsme vyhlásili a dneska nám ho znovu nepotvrdili. A naši legislativci zkrátka jsou přesvědčeni, že jsme ho vyhlásili v souladu s našimi zákony. A stejné strany v Senátu žalují nás u ústavního soudu, takže tady není atmosféra, že by nám pomáhali, aby jsme to společně řešili, že by chvilku zapomněli na to, že jsou v říjnu volby. Čili nevidíte tu spolupráci ani v této době? Ale vidíme, my jsme samozřejmě s nimi debatujeme, ale my jsme nedostali od nich nějaké konkrétní návrhy a vůbec ty návrhy na rozvolňování, které přišly, a tak zkrátka to nebylo možné. Ještě pan ministr Hamáček chce reagovat? Já si to mohu doplnit, já tady nechci nějak přikládat pod kotel, myslím, že dneska toho ve sněmovně bylo dost, ale já bych samozřejmě taky stál o to, aby ta odpověď na tu pandemii byla širší než jenom na té vládní platformě a my jsme do jisté míry unikátní země, protože pokud se podíváme kolem sebe, tak nikde není epidemie nebo minimálně právní rámec boje proti epidemii předmětem tak tvrdého politického boje jako v České republice. Prostě ty státy a ti politici uvědomují, že prostě v tomhle jsou všichni a že tam není moc prostor na boje. Jenom tady u nás se každých 14 dní hlasuje, jestli prodloužíme nouzový stav nebo ne, po 16 hodinách diskuze, kdy na té vládě nezůstane nic sucha. Takže to je české specifikum. A já si myslím, že po tom posledním hlasování jsme se všichni tak jako podívali do propasti, jak vláda, tak opozice a hejtmani. A všichni jsme zjistili, kam spadneme, když budeme takhle pokračovat, tak tady trošku je vůle ke spolupráci. Ale k tomu nouzovému stavu, tak já si pamatuju, když nás hejtmani vyzvali k vyhlášení nouzového stavu znovu, tak kolegové z opozice to málem označili za státní převrat, že si to přece vláda nemůže dovolit, že to je protiústavní, aby nás dneska k tomu samému vyzvali usnesení Poslanecké sněmovny. Takže já bych stál o to, abychom si ty věci jako porovnali. A já se samozřejmě můžu jenom domnívat, že jim to hejtmani vysvětlili, do jakého průšvihu se řítíme, když ten nouzový stav nebude, ale bylo by dobré trošku ubrat z toho politikaření a snažit se ty věci řešit. Zaplať pánbů, minimálně z hejtmany to jde, protože když se baví exekutiva, tak je to vždycky jednodušší. Další dotaz ČTK. Opatrný ČTK, dobrý den. Já mám jen krátký dotaz asi na pana ministra zdravotnictví, protože jste hovořil o tom uzavření škol, tak jak je to s jeslemi, jestli budou od pondělí také uzavřeny, nebo jak to bude? Děkuji. Na krátký
No ta zkrátka odpověď, jestli jako takové ten název už neexistuje, ale jsou to teda ty dětské skupiny, nebo ono se to teďka několikrát měnilo, není jedno škola, je to služba, proto je to v usnesení o službách a ano, budou uzavřeny. A pro zdravotnické pracovníky budou umožněny ty dětské skupiny, které jsou například při nemocnicích, při zdravotnických zařízeních, anebo tam, kde je majoritně zdravotníci využívají, ty zavřeny nebudou. Tak a teď už dotazy prostřednictvím videokonference. Paní Rambousková, Seznam Zprávy. Večer, Michaela Rambousková, Seznam Zprávy. Já budu mít 2 dotazy na oba pány vicepremiéry, tak já ten první asi položím na pana Hamáčka. Vy jste řekl, že ochranou těch hranic okresů v uvozovkách vám pomůže až 5 000 vojáků. Můžete říct, kolik se toho zúčastní i policistů a jestli můžete na pomoc povolat i další složky, například hasiče či městské strážníky. Děkuju. Tak co se týká toho čísla armády, to je číslo, na kterém se shodl pan policejní prezident s ministrem obrany, že to je to číslo, které potřebují od vojáků. Už teď pomáhá vojenská policie na těch 3 uzavřených okresech, takže to není nic nového pro armádu a ze zákona samozřejmě můžeme pro účely policie povolat vojáky, takže to bude do 5 000. Paní ministryně, už teďka je platné usnesení, které umožňuje povolat, tuším, 460 celníků, takže to je taky limit, který můžeme využít a paní ministryně financí celní správu nabídla. Co se týká hasičů, tak profesionální hasiči mají jiné povinnosti ze zákona, než strážit hranice okresů a chci upozornit na to, že Hasičský záchranný sbor kromě svých zákonných povinností pomáhá v nemocnicích, pomáhá při distribuci různých materiálů a ten sbor je jede úplně na doraz, takže tam se to ani představit nedokážu. A to poslední bylo městští strážníci, tak ty mají bohužel danou kompetenci vždycky tou danou obcí, kde působí, takže tam asi by v těch odůvodněných případech by to šlo, ale spíš by se měli soustředit ne na hlídání okresu z okresu, ale na jinou část těch opatření, to znamená na to, zda lidé například, pokud se pohybují po tom okrese, se skutečně pohybují dle toho vládního nařízení. Takže já si myslím, že všechny ty složky si to jsou schopny rozdělit a výsledkem toho bude, že zafungují, jak je potřeba. Děkuji. Děkuji. A na pana vicepremiéra Havlíčka mám 2 dotazy. Jeden je krátký. Jak vlastně zdůvodníte to, že zůstanou otevřeny třeba květinky nebo domácí potřeby? A ta druhá věc, co mě zajímá, je, jak budete chtít po firmách vymáhat to povinné testování. Jestli budou muset se zapisovat třeba do nějakých evidencí, které budete kontrolovat, nebo jestli to budete kontrolovat jenom namátkově. Děkuju. Co se týká toho testování, tak vycházíme z toho, že pokud bude stát přispívat na to testování, tak naprosto drtivá většina firm bude využívat té podpory, to znamená, bude si to vykazovat každý měsíc na konci vůči své zdravotní pojišťovně, to znamená, ta zdravotní pojišťovna tam udělá tu kontrolu. Pokud by ta situace byla taková, že by někdo odmítnul tu podporu, což tady úplně nepředpokládám, ale teoreticky to nastat může, potom samozřejmě to bude na de facto stejném principu a ta kontrola může kdykoliv proběhnout. Co se týká těch jednotlivých obchodů, tak snažili jsme se je do značné míry nejenom odůvodnit, ale my jsme se dívali i do vedlejších zemí. Musím říct, že ten seznam, který dneska máme, v zásadě odpovídá tomu, co je v těch okolních zemích otevřené. Co se týká květin, tam ten důvod je jasný, jedná se o pietní důvody. V dané chvíli si nedomníváme, že by bylo správné, pokud prostě někdo potřebuje z pietních důvodů pořídit květinu, aby neměl tu možnost. Ty květiny byly otevřené v podstatě po celou dobu všech restrikcí, které byly a odpovídá to zase i tomu, co je v zahraničí. Přece jenom složitě se to kupuje přes internet. A co se týká těch ostatních, ty základní domácí potřeby, tak vycházelo se z toho, aby v podstatě pokud mu chybí nějaký úplně ten nejelementárnější přístroj nebo spíš nějaká kuchyňská potřeba pro to, aby mohlo fungovat, existovat, aby měl možnost si to koupit. Zase je to věc, která je prostě standardně ve všech okolních zemích
podobně jako třeba tam jsou řekněme prodejny krmiva pro zvířata a podobně. Tak další dotaz, pan Miller, Reuters. Dobrý večer, Robert Miller, agentura Reuters. Já bych měl dotaz na pana ministra Havlíčka. Týká se toho testování ve firmách. Jak je tam ošetřeno jednak motivace, jednak případně sankce, pokud by ty firmy to testování nedělaly, protože už se objevily v médiích v průběhu posledních dní případy podnikatelů, kteří říkali, že žádné testování dělat nebudou, že to je přece věc státu, aby takové věci dělal a že jak to nikdo nebude nutit. A pak bych měl otázku ještě na pana premiéra s dovolením, když jste mluvili dneska o tom, že je potřeba, aby se lidi chovali stejně jako v březnu, aby se to vrátilo do té doby, kdy lidi prostě dodržovali všechno a tak jak vlastně vláda chce ty lidi přesvědčit po tom roce, kdy tady byly ty různé chyby, které vy sám dneska zmiňoval ve sněmovně, tak jak je vlastně přesvědčíte? Děkuji. Tak co se týká testování, není solidární, pokud firma řekne, je to záležitost státu. Pokud by se k tomu přistupovalo tímhle způsobem, pak by mohlo nastat skutečně i to, že se budou omezovat tyto provozy a my naopak chceme podpořit, aby fungoval, ale chceme tam nastavit určitý systém. Stát do toho vstupuje tím, že je připraven kompenzovat ty testy. A do značné míry prostě v dobré víře prostě chce po firmách, aby i přece oni sami musí mít ten zájem, aby testovali své pracovníky. Já jsem 30 let podnikal a nedovedu si představit, že bych měl prostě několik set zaměstnanců, které by jsem si, ať už by mi stát přispěl nebo nepřispěl, prostě ty zaměstnance sám otestoval, protože bych prostě chtěl, aby mi výroba fungovala. Chtěl bych, abych měl odizolovány pozitivní pracovníky od negativních ve smyslu testování a aby jsem s tím neměl do budoucna problém. Taky proto dneska, a my to budeme zveřejňovat, existuje už celá řada firm a jsou to stovky firm, které nečekaly na žádnou státní podporu, na žádnou kompenzaci. Kupovali si byť možná neschválené testy, dnes už tedy mají schválené, začali testovat a funguje to. Stále je třeba říct, že fungují firmy, které testují na bázi toho, že je tam asistovaná spolupráce se zdravotníkem. To znamená, není to tenhle ten samotest nebo rychlotest a funguje to a je to ideální způsob toho, jakým způsobem si indikovat potenciálně pozitivní pracovníky. Dělá to OKD, dělá to dobře. Takže to samo o sobě nevnímáme jako nic špatného, že to dáme i do vládního usnesení jako povinné, protože tím pomáháme přece všichni sami sobě. Jak se to bude kontrolovat? Bude se to kontrolovat jednoduchým výkazem na konci měsíce, který bude zdravotní pojišťovna proplácet a na základě kterého uvidí, jak jednotliví pracovníci byli testováni. Přece děláme to sami pro sebe, děláme to pro naše okolí. Ještě pan premiér. Za mě, musíme přesvědčit, že tady máme novou situaci. My tady máme britskou mutaci, jihoafrickou mutaci, ten vír neustále mutuje, je agresivní. Na jipkách končí lidi všech věkových kategorií, takže to není o starších lidech jak minulý rok a o stavu na jednotkách intenzivní péče a že zkrátka je dobře a bylo by dobré, vidím, že Česká televize začala vysílat reportáže přímo z těch nemocnic, z těch covidových jipek, takže protože pravděpodobně někteří stále tomu nevěří a končí v nemocnicích v těžkém stavu zdraví lidé, takže ano, je jasné, že může být kritika, můžeme se podívat, jak to bylo jinde v Evropě, jaké byly ty cykly, uvidíme, jak to dopadne u nás, jak to dopadne jinde. Ano, momentálně patříme mezi nejhorší, ale zkrátka je to celoevropský problém a my zkrátka nemáme jinou šanci, než udělat tohle opatření, protože jinak, znovu opakuji, bude kolaps českého zdravotnictví. Pan ministr Blatný. Ještě jenom krátce doplním, abychom si uvědomili, že ti lidé, kteří leží v nemocnicích a kteří někdy i bohužel zemřou, to nejsou cizí lidé. To jsou naši příbuzní. Každého jednoho z nás, každému se to může stát, nejsou to cizí lidé. A to opatření, tak jak je nastaveno, je záměrně razantní, aby nemuselo být dlouhé. Čím bude mírnější, tím delší dobu bude trvat. A čím bude méně dodržováno, tím delší dobu budeme v problémové situaci.
Tak ještě pan ministr Hamáček chtěl? Ne. Dobře, takže další dotaz. Paní Janáková, Deník N. Bára Janáková, Deník N. Dobrý večer, doufám, že se slyšíme. Ano, a já bych se jenom chtěla zeptat na dvě věci. První věc, jestli bude nějaká výjimka pro běžce z nošení roušek, jestli třeba i v zastavěné oblasti mohou běhat bez zakrytých úst. A druhá otázka si asi na pana premiéra. CNN Prima News dnes přinesla zprávu o tom, že možná uvažujete o výměně pana ministra Blatného a ministra zahraničí Tomáše Petříčka. Mohl byste vyvrátit nebo vyloučit, že do konce března dojde k výměně těchto dvou ministrů? Děkuji. Já začnu s tím, co jste se ptala na tu medicínskou záležitost. Cílem těch všech opatření je omezit pohyb. Je to tak, jak vidíte tady na tom obrázku. Zůstaňte doma. Z tohoto důvodu je žádoucí, aby všechny ostatní aktivity byly minimalizovány. Jakkoliv je to nepříjemné, jakkoliv je to složité, ale je to na krátkou dobu. A je toto i jeden z důvodů, proč tam žádné další výjimky pro žádné jiné aktivity nebo specifické aktivity nejsou. Za mě můžu vyvrátit, že do konce března dojde k výměně ministrů. Děkuji. A poslední, pan Kopecký iDnes. Tak, jak jsme slyšeli, od pondělí nás čekají přísnější opatření. Platit budou 3 týdny. Premiér Babiš v úvodu nabádal k dodržování opatření. Podle něj lidé už teď nejsou tak zodpovědní, jako byli v první vlně. Vicepremiér Hamáček pak řekl, co už jsme tušili, bude platit zákaz vycestování z okresu, kde lidé bydlí. Výjimky budou platit pro cesty do práce nebo například při péči o blízké. Lidé se v takových případech budou muset prokázat nějakým dokumentem nebo čestným prohlášením. Co se týká pohybu v rámci okresu, lidé budou moci chodit na nákup, sportovat budou moci pouze na území obce. Na frekventovaných místech bude povinný respirátor, 2 roušky na sobě už nebudou stačit. Zavřou se také všechny školy i školky, fungovat budou pouze pro děti rodičů, kteří pracují v záchranných složkách. Testování zaměstnanců bude od pondělí dobrovolné a stát bude dotovat 4 testy na zaměstnance měsíčně. Zredukují se také dosud otevřené maloobchody zhruba na polovinu. Otevřeny mohou zůstat prodejny potravin, léků, krmiv, novin a některé další. Restaurace mohou i nadále vydávat jídlo přes okénko.